Takže vítáme vás u, tak počkáme, až se kandidáti slidní a uh, chtěl bych vás teda přivítat u druhé části uh, diskuze kandidátů na lídra dovole do evropského parlamentu a uh, sice budeme pokračovat ve stejném formátu uh, jako původně a první, kdo vlastně bude vytvářet stanovisko, je Mikuláš Peksa. Tak, uh, tohle je za mě i trošku citová otázka a sice týká se participace občanů. Občané EU mají dva základní způsoby, jak se přímo podílet na rozhodování v Evropě. Prvním je jejich aktivní volební právo, které se ve většině zemí stahuje na občany starší 18 let a druhým je Evropská občanská iniciativa, pro jejíž podání je nutné získat milion podpisů z alespoň sedmi členských zemí. Měly by být rozšířeny možnosti participace a pokud ano, jak konkrétně? Tak za mě by jednoznačně měly být rozšířeny možnosti participace zásadně měla by se stát. Je vlastně možnost mít celoevropská referenda, podobně jako máme celonárodní referenda, tak celoevropská, vlastně o těch otázkách, které se typicky rozhodují napříč celou Evropou. Já si dovedu představit, že takové mezinárodní obchodní umluvy jsou jedna z těch věcí, kde vlastně typicky se čeká na schválení v každé té jedné zemi, což efektivně brání jakoukoliv umluvu přijmout, protože prostě vždycky se najde někdo, kdo to odmí Dá. Takže tohle si myslím, že je jedna z věcí, které prostě přirozeně patří do celoevropského referenda. Kromě referenda já bych si dovedl představit nějakou širší spolupráci občanů s tím evropským parlamentem. My jsme v tomhle v tom volebním období vlastně po vzoru německých pirátů, protože oni to na úrovni německých zemských parlamentů běžně používali, zavedli takzvaný open request, to znamená v podstatě možnost občanů klást otázky přímo europoslancům a... V podstatě na libovolné téma pomocí vlastně takové webové aplikace. Něco podobného tady svého času čeští piráti v Českém parlamentu chystali pod názvem Otevřená sněmovna. Tak myslím si, že takováhle věc by se vlastně měla stát standardem pro všechny ty politické strany, které tam figurují. Z těch dalších věcí, já bych si dovedl představit, že tam je řada takových nepřímých změn, které se musí udělat. Typicky, na mě se dost často jako na poslance obrací vlastně občané s žádostmi, abych změnil tohle nebo tamto. Problém je v tom, že vzhledem k tomu, že Evropský parlament nemá zákonodárnou iniciativu, tak já jim pouze můžu říct, prosím, požádejte komisi, nebo já za vás požádám komisi, aby to udělala, ale nemůžu to udělat. Takže já si myslím, že to, co by vlastně v rámci zprovoznění toho systému se mělo stát, je, že Evropský parlament dostane vlastně možnost zákonodárné iniciativy. K těm asi dalším věcem. Myslím si, že obecně třeba velmi špatně fungují evropské politické strany. Typicky naprostá většina lidí vlastně vůbec ty evropské politické strany nezná a vůbec neví, jakým způsobem s nimi interagovat. Zná ty, řekněme, národní a vůbec neví, jakým způsobem jsou propojené. Já si myslím, že by měly být podstatně lépe viditelné a myslím si, že by asi měly dostat nějakou možnost zapojovat se do těch voleb lepší, než mají typicky si dovedu představit, že pokud je nějaká politická strana registrovaná v jedné zemi, tak by měla mít příležitost kandidovat ve volbách i v těch dalších zemích, bez toho, že se budou omezovat účasti takovými věcmi, jako že se musí schánět podpisy nebo platit úplně nerealistické kauce. Předpokládám, že asi všichni víte, jakým způsobem tohle to funguje. Typicky třeba teďka slovenští piráti velmi bojovali s tím, aby získali kauci 17 000 euro na to, aby vůbec měli vstoupit do národních voleb. Tak tyhle ty bariéry my musíme odbourávat a myslím si, že ta Evropa by měla v, tomhle v tom fungovat daleko víc propojeně. Děkuji. Tady zaznělo spousta dobrých jako námětů témat. Jeden ale nezaznělo a myslím si, že by taky mohlo zvýšit participaci občanů a myslím, že některé že Belgie s tím experimentuje nebo to teď zavede a to je vlastně snížit věk pro účast ve volbách na 16 let například. To znamená zavzít do toho politického procesu mladou generaci, o kterou tady taky jde a která je podreprezentována si myslím. zejména, když jsme tady jednali o Green Dealu, Ekologické, ekologických tématech, tak tohle se jich to týká dokonce nejvíce dalším bodem, který si myslím, kde se lze tu participaci zvětšit, tak je vlastně podpora třeba neziskových organizací, a to třeba i v těch státech, například to může být Polsko, Maďarsko, kde tyhle nevládní organizace mají nesou jisté stigma, nejsou podporovány, někdy jim dokonce aktivně bráněno v jejich činnostech. A zde by třeba Evropská unie mohla tyto organizace podporovat více a třeba jim dávat právě financovat tam, kde to se jim toho od těch národních vlád a nedostává. A třetím bodem a určitě souhlasím s tím, že evropský parlament by měl mít možnost předkládat zákony, které mít tu legislativní pravomoc, protože když už organizujeme evropské volby, velké to demokratické politické cvičení napříč kontinentem, tak by ten evropský parlament měl mít i větší pravomoci. A tohle je na z nich tak klíčová. Tak díky, Mikoláši tom asi souhlasím s Albertem. Já se přiznám, že jsem trošičku radikál, pokud jde o volební právo mladých. Já si myslím, že v zásadě lidé, kteří můžou být odsouzeni podle nějakého zákona, by měli mít možnost volit do parlamentu, který ten zákon schvaluje. Takže prostě tyhle ty dvě věci by podle mého názoru měly být spojené. Co se týče těch neziskových organizací, je to velký problém. Já jsem se pokoušel teďka jednu neziskovou organizaci de facto napříč Evropou řídit. A ta rozdílnost těch právních systémů je prostě strašná bolest a měli bychom to nějak zjednodušit. Tak, poprosím Mikuláše Ferenčíka. No, já se přiznám, že, že, ve chvíli, kdy ještě nám u nás nefunguje ani celostátní referendum, tak si moc neumím představit, že bychom jako zaváděli celoevropský referendum. To, že podle mě to je jako hezký ideál, ale je hodně, hodně práce na to se k němu propracovat a, a zajistit, aby to fungovalo ku prospěchu toho kontinentu. Já jsem v té předchozí debatě mluvil o tom, jak, jak je fajn, že ta Evropa uh, není jako ty uh, spojené státy, které jsou extrémně polarizované a my jsme spíš jako decentralizovaní. a myslím si, že tohle je uh, docela, docela riskantní, aby jsme umožnili jako občanům některých zemí převálcovat ty občany těch jiných zemí. Měli jsme ty polarizační kampaně na celém kontinentu, takže podle mě je strašně moc jako participačních opatření, které tomu musí nutně předcházet. A co, co, já bych třeba považoval za užitečný, já bychom víc pracovali s, se skupinama občanů, které budou jako reprezentativní vzorky a dělali různé fokusky. To si myslím, že je účinná participační metoda, která se málo používá. Nebo si myslím, že je na místě posílit práci s mladými lidma na to, aby, aby ta demokracie v tý, aby byl ten kontinent propojený. Vlastně jsme o tom mluvili v té předchozí debatě ohledně vzdělání, aby každý mladý strávil půl roku v evropské zemi jiný, než kde se narodil. Tak, díky. A... Já bych asi řekl, já souhlasím s tím, že ty referenda mají spoustu praktických implementačních problémů a není vůbec jednoduchý to zavést. Zároveň asi my jsme tady s Mikulášem Ferenčíkem, ti dva, kteří byli v roce 2017 zvoleni do Českého parlamentu s programem vlastně to české referendum zavést. Takže byť já jsem pak teda v tom Českém parlamentu nepokračoval, tak furt vlastně cítím jako závazek v tom původním pirátském etosu a v těch původních slibech, které jsme dali občanům České republiky pokračovat a pokračovat i na evropské úrovni. Tak, já bych možná jenom ještě se zpátky vrátil k té Evropské občanské iniciativě a jenom připomenu, že i dneska vlastně, když se tu bavíme o celostátním referendum a o možnosti jeho zavedení, takže dneska je jako extrémně vlastně obtížné vůbec vyvolat vlastně tenhle ten jakoby způsob nějaké zpětné vazby, tak klidně se k tomu pak dostavíme se i třeba víc informací. A poprosím jako dalšího uh, Marcela. Jo, tak um... Vezmu to postupně i k tomu, co bylo řečené. Určitě podporuju legislativní iniciativu Evropského parlamentu, pokud vím, tak to dokonce máme v programu. Stejně tak teda, ale si myslím, že máme v programu to Evropský referendum. Jo, jako já chápu, že tam jsou nějaké implementační jako detaily, na které je potřeba pamatovat, ale myslím si, že to je jako vlastně prakticky celkem dobře realizovatelný. A jako to, ten ar protiargument toho takzvaného převálcování, ten se samozřejmě dá použít i na rodu Evropské unie, jo? takže tenhle ten jako upřím, upřímně jako úplně moc jako neberu jako validní argument. Uh, co se týká té tý evropské uh, občanské iniciativy, tam nevnímám jako ten největší problém jako uh, tu bariéru k tomu nastartování, ale spíš to se děje potom. My jsme teďka už u některých těch evropských občanských iniciativ byli. Já jsem hodně aktivně vystupoval pro zrušení geoblockingu, což jedna z těch evropských občanských iniciativ žádala, ale prostě jako Evropská komise vlastně má nástroje, jak ona se k tomu jako vyjádří k té Evropské občanské iniciativě, ale vlastně současně jako řekne, no, ale my v tom nebudeme dělat nic. A tohle je něco, co se musí změnit a co může, za prvý ta Evropská iniciativa, pardon, legislativní iniciativa Evropského parlamentu může pomoct, ale současně vlastně i kdyby občané měli vlastně nějakou pravomoc, aby vyloženě skutečně na základě potom toho vznikl nějaký zákon, nějaká legislativa, aby vznikla nějaká změna a jenom, že komise neřekla, uh, tak my nic nebudeme dělat, akorát krásnými slovy, tak to si myslím, že se musí stát takováhle změna. Já si myslím, že Marcel tady měl jeden velmi, hodně, velmi důležitý point a to je fakt, že pokud máme něco v programu, tak bychom se to měli snažit uskutečnit. Já se přiznám, že jsem občas trošičku demoralizovaný tím, když vlastně program, se kterým jsme šli do voleb, třeba i opakovaně, a říkali jsme, že toto je náš závazný slib voličům, označujeme jako věci, co vlastně nejdou, nebo se nám to nelíbí, nebo se nedaří. Myslím si, že takhle by to, takhle by to nemělo fungovat. Tak, uh, poprosím ještě market, uh, zase, zase jsem tady Mikuláši, že nemáme program schválený, to jako je pravda. Na druhou stranu, abych teda uh, i to upředl, tak uh, teďka, teďka, vlastně jsme se nemuseli bavit vlastně o programu jakoby starým, uh, teda novým, ale starým. Pardon, omlouvám se. Já tohle nebyl ještě můj příspěvek. Yeah. Děkuji. Tak už tady několikrát padla ta legislativní iniciativa Evropskému parlamentu a já ji chci opravdu velice zdůraznit, protože my máme v podstatě tu největší odpovědnost jako europoslanci v celé Evropské unii a ty pravomoce tomu vůbec neodpovídají. Mikuláš Pek se už to tady několikrát zmiňoval, že na nás se i občané obrací, ne na ministry nebo na komisaře a podobně. A tím se dostávám k té druhé části. Pojďme být trochu vizionářtí a nedržme se při zemi. Problém výběr Komisařů je podle mě taky značný, protože podle zakládacích smluv europoslanci reprezentují zájmy občanů a komisaři reprezentují zájmy evropského společného projektu. To znamená, že to nejsou nominanti vlády a vládních zájmů. Takže já si myslím, že bychom měli uvažovat třeba i o nějaké celonárodní debatě, kdyby se vybíralo třeba z více kandidátů. Ne možná nutně hned hlasováním. Vím, že by to bylo náročné, ale pojďme se bavit o tom, jak to změnit. A poslední věc, co tady podle mě ještě nepadla, z hlediska zapojení občanů je informovanost v médiích. Vím, že my to nezměníme nějakým nařízením, ale musíme se o tom aktivně bavit. My třeba jako pirátská delegace tak taháme co nejvíc novinářů, co to vůbec jde do toho Bruselu. Ale třeba proč česká televize každý čtvrtek po jednání ve Štrasburku neschrne hlavní body hlasování v prime timeu a neřekne, co to znamená pro české občany. Je to tak jednoduché a mohlo by to přinést tolik benefitů. Takže o tom si myslím, že musíme čím dál tím hlasitěji mluvit taky. Tak, prosím. Já s tom můžu jedině souhlasit s Marketou. Prostě bohužel ta situace, tam ta informovanost ve vztahu k Evropskému parlamentu je špatná a do jisté míry to právě odpovídá i aktivitě médií. Prostě zatímco před Českým parlamentem opakovaně stojí houfy do novinářů a dotazují se, co se tam děje, bohužel ten Evropský parlament tolik nesledují. A já si myslím, že je to škoda, protože. A vlastně, jsem, chtěl jsem říct, že jsem rád, že se nám, jako pirátským europoslancům, vlastně podařilo do jisté míry tohleto zlomit a že jsme momentálně nejviditelnější delegace. Myslím si, že tohle to by měli dělat všichni. Tak, super, děkuju. A uh, další téma, o kterém se budeme bavit, je jednotný vnitřní trh. A sice stanovisko bude vytvářet Albert. A otázka zní: Jednotný trh zajišťuje volný pohyb zboží, služeb, kapitálu a osob a je věcí, se kterou má nejvíce českých občanů Evropskou unii spojenou. A jak by se měl vnitřní trh nadále rozvíjet, co je ohrožuje a kde vidíš jeho nedostatky? Um, Volný pohyb zboží osob kapitálu uh, – si myslím, že to jsou takové ty základní pilíře, úplně ten bazál Evropské unie, na kterém to vlastně bylo víceméně založeno, postaveno. A my se teď už tady bavíme, řekněme, o těch vizích a dalších věcech a dalších funkcích Evropské unie. To znamená, to je ten základ, který by ta Evropská unie měla naplňovat, ale myslím si, a jsem přesvědčen, že ta Evropská unie by měla plnit a snažit se dělat více do věcí. Nejvíce tady občany si myslím teď trápí pohyb osob a to zejména s takovým tím hashtagem migrační krize, která tady na nás vždycky nějak jako vypluje více na povrch, když se zvýší počet běženců, ať už kvůli klimatickým podmínkám nebo válkám a podobně. A Třeba uh, ta debata se vždycky jako nakonec uh, nějak sjede na ty kvóty a že my tady migranty třeba v Česku nechceme a podobně. Já si myslím, že ta současná vlastně migrační poslední legislativa byla v tomto celkem rozumná, protože kombinovala v sobě uh, jistý princip solidarity, to znamená, že státy, které nejvíce trpí přílivem věženců a uh, tak uh, a chcou, uh, aby tihle potom věženci uh, šli do dalších zemí, tak pokud tyhle další země odmítnou, tak aspoň jim platí těmto zemím a podílejí se solidárně na té administrativě nějaké si integrace a podobně. A to si myslím, že by se mělo zesílit. To znamená, ano, každá země je jiná, taky ne všechny země v Evropské unii jsou stejně atraktivní a i kdybychom ty kvóty, řekněme, zařídili a řekli bychom, že, že tolik občanů nebo tolik občanů z jiných z třetích zemí půjde tady, není vůbec zaručené, protože máme volný pohyb osob po evropském prostoru, že tam ti občané zůstanou. Takže to si myslím, že je celkem nefunkční princip a zároveň politicky těžko prosaditelný. A proto si myslím, že ten princip solidárnosti, to je řekněme finanční v těch zemí, které nechcou přijímat, je v principu dobrý a na, ten, na tom bychom měli stavět. A to si myslím, že bude velký politický, horký balvan v těchto volbách, potom možná i v národních volbách, ta migrace. A my jako Piráti bychom měli umět prodat to, co se teď odehrálo, že to si myslím to nejlepší možné a rozhodně nepřistoupit na tady populistické výkřiky, že tady k tohle, co se prosadilo, je zase nějaký výmysl z Bruselu, který nic neřeší a že nám tady chcou přiřadit více migrantů a podobně, protože to vlastně není pravda. A zmiňu se právě o tom pohybu osob, protože to si myslím, že je nejpalčivější, téma. Se zvolným pohybem zboží a kapitálu občané, věřím, problém nemají. Je to relativně nekontroverzní a na tom bych prakticky nic neměnil. A do další otázkou může být samozřejmě ochrana vnitřního trhu Evropské unie z ale k tomu se když tak dostanu ještě v dalších komentářích. Děkuji. Tak Marceli, koukáš po mně, tak má slovo. Koukám, abych kdo dostane slovo. Já teda musím říct, že jako mně přijde migrace od jako tématu vnitřního trhu jako poměrně jako vzdálená, jo, ale Vnitřní trh je určitě jako výkladní skříň Evropské unie. Jeden z těch důvodů, proč je to výkladní skříň, je taky to, že se o otázkách vnitřního trhu rozhoduje kvalifikovanou většinou, takže tam jako nikdo nedokáže zablokovat, jako jedna země nedokáže zablokovat nějaký jako směrnici třeba nebo nařízení, která s tím vnitřním trhem pracuje, vytváří tam ty podmínky a pravidla. Letos slaví vlastně 30 let a vlastně do velké míry funguje poměrně dobře, ale jsou tady určitý jako věci, které je potřeba dotáhnout. Hlavně jednotný digitální trh, geoblocking je obrovský problém, o tom jsem už mluvil, prostě to, když si jako můžu zobrazit obsah jako na základě toho, jako v jaký zrovna jako jsem zemi, to je prostě jako hodně problematický a já se snažím vlastně celý to funkční období to nějakým způsobem posunout, ale musím říct, že jako komise je v tom jako poměrně dost zablokovaná a jako nechce se v tom pohnout. Uh, telekomunikace jsou třeba zajímavé, protože tam ten trh je jako evidentně segmentovaný podle členských zemích a otázka je, jestli by nebylo jako lepší s tím udělat něco jiného. A jinak teda tohle moje jako srdcový téma, jak tady dokázal hodit, mluvit tři hodiny, protože já jsem pracoval vlastně na řadě legislativ, já jsem členem výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů, uh, ale bohužel už nemám víc času. <laughs> tak, děkuji. Alberte? Uh, tak já asi zareaguju uh, na stranu toho vnitřního trhu uh, na tou dostupnost, řekněme, služeb, případně ochranu právě spotřebitelů, protože si myslím, že by měla být garantována a měla by být srovnána napříč do Evropskou unii. To znamená, abych občané členských států měli přístup ke stejně kvalitním potravinám, službám, lékům a tohle by bylo garantováno a případně mohli se tomu i bránit na evropské úrovni. Tak díky, další promluví Mikuláš Peksa. Jo, děkuju. Já si myslím, že v obecné rovině to velmi dobře schrnul Marcel. Já si myslím, že určitě je co dodělávat v oblasti vlastně toho pohybu, volného pohybu osob, protože když se bavíme o vlastně všech jakoby s tím spojených službách, jo, sociálním a zdravotním pojištění, tak to zdaleka nefunguje ideálně. Jo. Banální ukázka, pokud chcete z Dorfa dojet prostě na rozumnou lékařskou péči, nejkratší by to bylo někam do Budyšína, do Německa, ale pořád to nefunguje, pořád musíte prostě jezdit do děčín na což je skoro hodina, hodina cesty. Tohle si myslím, že by měl být ráno a ten přeshraniční, ten přeshraniční styk by měl v tomhle v tom fungovat fluidně. Myslím si, že druhá věc, která je jako velká bolest, je právě ten digitální trh Marca, to tady zmiňoval. Mně osobně třeba připadá naprosto bizarní, že když přijdu do Belgie, tak se prostě nemůžu, nemůžu prostě, jak si zapnout HBO, i kdybych měl prostě, i kdybych měl subskripci, protože prostě z nějakého důvodu oni to tam neposkytují. Já si myslím, že tyhle ty licence by se typicky měly přidělovat pro celou Evropu, aby ten job blocking neexistoval, protože kdokoliv vlastně jezdí a má jakýkoliv vlastně online účet, tak prostě naráží na to, že tohle je, tohleto je opravdu bolest. Takže já bych velmi pledoval za to, aby prostě ten digitální trh fungoval tak, že prostě nepoznáte, když přejedete hranici, prostě Evropa by měla být jeden celek. Páníky, Já se v, té, v rámci té digitalizace, a děkuji za připomenutí, tady vyjádřím k jednomu téma, to je téma zdravotnictví. Jsou také první vaštovky jako e-recept sdíleny napříč některými vybranými zeměmi Evropské unie a myslím si, že na to bychom měli navázat. To znamená, aby bylo možné sdílet dokuma, lékařskou dokumentaci v digitalizované podobě přes hranice, pak když se občan některé, jak některého státu třeba zraní nebo ochoraví ve státě jiném, což dneska není prakticky možné a tohle je určitě jako téma, které v rámci toho vnitření, by mělo a služeb by mělo fungovat. market. Já se taky malinko vymezím vůči tomu do tohohle tahat migraci, to je úplně jiné téma v jiném odvětví. Nicméně taky úplně nesouhlasím s tím, že tohle téma je z hlediska přesunu těch služeb a zboží nekontroverzní. Já si naopak myslím, že je to jedno z těch nejvíc kontroverzních témat v Evropské unii a dokazuje to ostatně Babišova kampaň v roce 2019, kdy na dvojí kvalitě potravin si postavil celý svůj hejt na Brusel. A to s tím úzce souvisí. Já si myslím, že jak se Tomáš ptal, co je tedy to největší ohrožení jednotného vnitřního trhu, tak si právě myslím, že je to tenhle populismus, kdy se někteří populisti neustále opírají o diktát z Bruselu ohledně tvaru našich okurek nebo názvu másla, které není máslo, ačkoliv to má velice dobré důvody, proč se to tak děje, abychom vůbec mohli mít ten jednotný vnitřní trh. A vy jste tady, no, my jsme tady ty produkty vůbec mohli mít a prodávat, nebo je naopak vyvážet do jiných zemí. Takže já si myslím, že nejvíc ten vnitřní, vnitřní trh ohrožuje ten populismus a to, že si ho tak takhle berou někteří politici jako svoje rétorické rukojmí, které pak používají k nadávání na celou tu myšlenku jednoty Evropy, i když to vlastně úplně všichni těžíme. Takže co s tím? Myslím si, že musíme prostě mluvit víc o těch benefitech, o tom, co to přináší a že nám to přináší opravdu s velkou spoustu věcí. A jak už tady tedy padlo od Mikyho a Marcela, myslím si, že jednotný digitální trh by měl být jednou z našich priorit, pokud někdo bude ve výboru IMKO v následujícím volebním období. Já s tou kontroverzností jsem teda spíše myslel, že nejsou občany nejsou třeba pro zrušení, řekněme, toho trhu, takže v tomhle smyslu jako nekontroverzní. Samozřejmě na něm co zlepšovat a dokázalo to poslední téma nedostatku léků napříč Evropou a, nedo, a, a vlastně jako jakoby rozdíly v těch v jednotlivých zemích stran přístupu k těm lékům. A zde ten trh je prostě pokřivený, není narovnaný a měla by v rámci toho jednotného trhu fungovat větší solidarita a zejména při nějakých kritických položkách, jako jsou léky. Tak, super. A poslední, Mikuláš. No já bych se tady trochu zastal Alberta, protože přece ta otázka, kde budou ti migranti pracovat, je zcela zásadní a, je, to, je to i aspekt toho vnitřního trhu. Takže si myslím, a je to třeba nejsilnější argument za mě proti kvótám. Přece nemůžeme nutit lidi, aby pracovali a žili tam, kde nechtějí. Ale co jsou jako za mě podstatné otázky, je za prvé daňová konkurence, kde když třeba v Irsku že jo, ty nadnárodní korporáty skrz nějakou místní legislativu obcházejí daně, tak je pak pro, pro firmy z jiných členských zemí extrémním problémem konkurovat. Jsem rád, že naší vládě se povedlo vyjednat vlastně světovou dohodu, kterou teďka implementujeme na to, aby ta minimální daň pro ty velké korporace byla 15 napříč tou Evropskou unii, takže to je třeba velký téma vnitřního trhu nebo společné normy, aby jsme se dostali tím vlakem jednou do toho Bruselu, tak to stojí celý na tom zabezpečovači, aby ty stejné vlaky projeli vlastně z Prahy, z Prahy na západ, takže to jsou věci, na kterých určitě musíme pracovat a pro Pirát je určitě úkol, aby se to zlepšovalo. Super. Tak Miky tady zmínil daně a daňové zatížení a nerovnost nerovnosti různých vyšší daní napříč zeměmi Evropské unie. A tady na to jako navázal. Já jsem byl překvapen, že jsem se nedávno dozvěděl, které vlastně země do tzv. daňových hrájů v Evropské unii patří. Je tam bylo to zmíněno Německo, Švédsko, Švýcarsko, dokonce Anglie, která už teda není součástí Evropské unie. A i Rakousko, a to dokazuje, jak je ten problém rozsáhlý. A dokonce velké evropské země takhle odsávají peníze z těch zemí ostatních. Takže změnit. Tak, děkuju. A uh, další stanovisko bude uh, zastávat Market. Uh, nevím mě, vyšlo to koskou, takže uh, doufám, že se ti bude líbit. A sice je to. Je to otázka k násilí na ženách. A sice dělá Evropská unie dost pro potírání násilí na ženách a jaké další kroky by v této oblasti měla EU podnikat? Takže děkuji za otázku. Prostě to tak vyšlo jak se tak říká o ženách. Já se domnívám, že v tomto ohledu zrovna jde Evropská unie výrazným příkladem směrem k ostatním zemím, a to nejenom samozřejmě těm členským zemím, ale i těm mimo. Myslím si, že nejenom Istanbulská umluva, respektive umluva o potírání násilí na dětech a ženách, k níž se za chvilku dostanu, tak je to zářným příkladem. Jsou tam ale samozřejmě další úpravy a pomoc s tím, aby se například snáze pomáhalo Obětem domácího násilí, což jsou bohužel nepoměrně často ženy, je to, myslím, v 90% těch případů. Což samozřejmě, a to je velice důležité, neznamená, že máme ignorovat těch 10% případů, kdy je násilí prováděno na mužích. Nicméně, pokud napravujete systémový problém, tak z toho ve výsledku těží všichni, ať už mají jakékoliv pohlaví nebo jsou prostě vystaveni násilí z jakéhokoliv důvodu. Co se týče té istambulské umluvy, takzvaně. Já si myslím, že ten název je úplně v pohodě, ten delší je delší. Tak ta právě zavádí velkou spoustu. Pravidel nebo řekněme podpory právě toho národního systému ochrany obětí, samozřejmě od toho, kdy ta oběť se to rozhodne nahlásit, přesto, co se tedy stane poté, budou například, pokud je to oběť s dětmi, budou ty děti dány do nějaké speciální péče nebo zůstanou s tou obětí, jak je ochráněna a samozřejmě následně to vymáhání trestnosti toho, co se tam děje. Až bohužel příliš často, tak dochází k tomu. A není to kvůli tomu, že by policie snad uh, nebyla trénovaná, ale dochází prostě k tomu, že oni nemají nástroje toho, aby když někam přijdou například na zavolání, slyším vedle v bytě, práskají talíře, lidé křičí, pláčou děti a podobně, oni tam můžou maximálně zaklepat, zeptají, jestli se něco děje a pokud ti lidé jim řeknou, na nic se neděje, musí prostě odjet. A to si myslím, že je systémový problém, který je potřeba změnit, uh, dát Těm uh, složkám trestně právním řízení uh, větší šanci na to, uh, takhle řekněme zasahovat do ochrany lidských práv, protože to je ochrana lidských práv. protože ta oběť je příliš vystrašená promluvit o tom, co se jí děje, přece neznamená, že se na ní má ten systém vykašlat. A tam si myslím, že Evropská unie je právě velice potřeba, protože na českém přístupu, bohužel teď vidíme, kdy se nechce schvalovat istambulská umluva, především ze strany třeba KDU, které neustále tvrdí, že to ohrožuje naše tradiční hodnoty na základě spousty dezinformací, k ním se třeba ještě dostanu těch dalších odpovědích, tak si myslím, že potřebuje ta Česká republika trochu tady ten, já neříkám úplně dozoru, ale nějakého popostrčení z té Evropské unie a hlavně vysvětlení toho, že ta istambulská umluva není narušení tradičních hodnot, pokud naše tradiční hodnoty není mlátit naše ženy. Děkuji. Tak, první reakce dostane Mikuláš Ferenčík. A tak samozřejmě, násilí na ženách je absolutně neakceptovatelné. A myslím si, že tady máme v naší společnosti velký dluh, že, že jsme jedna z těch společností v Evropě, která s tím má poměrně vážný problém. Takže já naprosto souhlasím s ratifikací umluvy proti potírání násilí na ženách, jak na úrovni České republiky, tak na úrovni Evropské unie. A potom si myslím, že je to jako spíš otázka praktických kroků. Myslím si, že ve finále je to je to věc, kterou si musíme vyřešit v úzovkách doma, kde třeba tady byla obrovská ostuda, ten výrok policejního prezidenta, který to zlehčoval úplně v rozporu s jakýmakoli statistickými datama, kdy, kdy jako do veřejné debaty zavlekl ten mýtus toho, že si ženy vymýšlejí znásilnění, což se prostě děje v praxi minimálně. Vím, že, vím, že tady jsou že velmi náročný rodinný spory o děti, kde asi kde to je jako složitý, ale v té v oblasti toho domácího násilí, tak si myslím, že takhle by se policejní prezident vyjadřovat neměl a že to, že to nebylo absolutně vhodné a byla to ostuda. Takže, takže, je to neakceptovatelný, souhlasím s tou ratifikací té umluvy na evropské úrovni, ale primárně si myslím, že je to úkol řešit to v České republice. Nedá se to vnutit venčí. Tam spíš nechci, aby se stalo jakoby symbolem odporu proti Bruselu mlácení žen. To by bylo hrozný. A se, ale musíme prostě proti tomu fenoménu bojovat. Tak. Jo, Já jsem ráda, že Mikuláš zmínil toho policejního prezidenta. Tam si myslím, že bylo skutečně vidět, kde tady máme problém. Lidé jako kdyby se, a i tito lidé v těch nejvyšších funkcích, báli obhajovat něco tak přirozeného, jako, že nechceme násilí na ženách. On v podstatě byl se jako optán na to, jestli jsou jeho policejní složky dostatečně trénovány na to jednat s oběťmi. A on řekl, no ale oběti si to taky často vymýšlí. Jak to vůbec může říct? Jo, to přece na, na, to má říct, ano, jsou trénováni. Tečka. A nebo ne, nejsou, napravíme to. Tak, díky. A další slovo dostane Marcel. Děkuji. Tak mě tohleto téma je docela blízký a když mám na plénu příležitost mluvit o istambulské úmluvě, tak, tak tu příležitost se snažím využít. A tady jako problém je, že speciálně teda v České republice se tohleto téma jako stalo vlastně jako jim symbolem vlastně jako úplně jako bizarních dezinformací. Když se podíváte na mapu, kde Istanbulská umluva je ratifikovaná, tak jako Česká republika, Slovensko, Maďarsko tam jako vytváří jako bizarní ostrůvek v Evropě, a, kde není ratifikovaná. My jsme na evropské úrovni konečně teda jako dotlačili Radu Evropské unie, aby k ty ratifikaci došlo. V Evropském parlamentu jsme to schválili, takže tam, kde má kompetenci Evropská unie, jako jsou trestně právní záležitosti nebo práva zaměstnanců evropských institucí, tak tam to vlastně už teďka platí v celé Evropě. Ale samozřejmě je na čase, aby teda i legislativci v České republice pochopili, že jako nic není špatného mít, na, jako mít schválený ratifikovaný dokument, který je poměrně jako dobře rozpracovaná sada opatření, který má preventivně vlastně působit, co se týká násilí na ženách a pokud už se teda jako něco stane, tak vlastně, aby tam byla nějaká záchytná síť pro ty oběti. Co se na té evropské úrovni ještě navíc jako děje, tak je třeba, že debatujeme to, že by projev nenávisti na základě genderu měl být na evropské úrovni vlastně schvál, být trestný čin, který je já teď si nepamatuju přesně ten termín, ale jako má nějaký jako speciální status. A to v České republice taky blokujeme. Jo, takže tohle je potřeba jako spíš na národní úrovni posunout. OK, super, už je přišel čas. Tak, Market? Já bych to ještě doplnila o to, co ta istambulská úmluva obsahuje, mimo jiné, a právě souvisí s těmi dezinformacemi. A to je třeba redefinice znásilnění. Já jsem debatovala neskutečný množství času s politiky z KDU na evropské úrovni, především, jako je třeba paní Šojdrová nebo Zdechovský, kteří mi tvrdili, že ale oni by byli pro ty správné věci, jako je třeba ta redefinice znásilnění a podobně. Ale, hle. Na národní úrovni to blokují taky. A není tady žádný návrh od nich. Takže uh, Istanbulská umluva, pokud proti ní ty politici jsou, ale nenavrhují ty vlastní národní zákony, tak jsou proti tomu kompletní. díky. Uh, další reakci má Mikuláš Peksa? Děkuji. Uh, já myslím, že se asi všichni velice dobře shodneme na tom, že Istanbulská umluva by měla být co nejrychleji ratifikována v České republice a že je dobře, že jsme ji v Evropské unii prosadili, aby byla ratifikována na úrovni Evropské unie. Já bych se možná dotknul témat, které s tou úmluvou jako takovou přímo nesouvisí v podstatě s těmi situacemi, kdy nějakým způsobem je státní moc zneužívána proti těm, že nám typicky, co se mi hodně, hodně nelíbilo, je, že vlastně třeba v Polsku teďka vzniknul registr, pro sledování vlastně těhotných žen. Ta myšlenka je taková, že vláda se v podstatě snaží zabránit nelegálním potratům, přičemž ty legální jsou efektivně nemožné. Takže tahle ta forma státního sledování mi připadá naprosto nepřijatelná. Myslím si, že prostě v rámci toho vnitřního trhu, řekněme s těmi zdravotnickými službami, my bychom měli dohlídnout na to, aby se tohle to nedělo. Z těch dalších věcí, co si myslím, určitě by tam vlastně v tomhle v tom měla být nějaká možnost dosáhnout symetrie, takže typicky asi ženy by měly mít kdekoliv v Evropě možnost si koupit, řekněme, antikoncepční pilulky. To by v podstatě měl být standard. A zase v některých zemích je tohle omezováno, tomu bychom měli bránit. Ještě asi k těm ekonomickým otázkám. Myslím si, že typicky menstruační pomůcky jsou věc, která by měla být v ten snížené nebo prostě nejnižší daňové sazbě. A mělo by to být prostě automatismus a neměli bychom se o tom vůbec dohadovat. Tohle by mělo být prostě evropské pravidlo. Tak díky. Líbí se mi ten politický skill toho odklonit téma k úplně jiným tématům. Ale to je součástí naší práce, samozřejmě. Takže já bych chtěla souhlasit s Mikulášem, hlavně co se týče té potratové politiky, respektive pomoci těm polským ženám. My jsme dlouhodobě podporovali kampaň Ciocia Cesia, Česká teta polských žen. Snažíme se jim pomáhat přeshraničně, právě doručováním pilulek a podobně, ale kde jinde než na evropské úrovni zařídit, aby se tohle nemuselo dít tajně přes hranice. Super. Tak a poslední bude reagovat Albert. No já musím říct, že mě vždycky, když vždy z do nějakého článku nebo statistik, tak mě šokují ta čísla, kolika žen se násilí, a to nemusí být jenom z násilí, jakékoliv násilí dotýká. A to je někde kolem každá druhá žena, potom, že velké segment toho, jestli třetina, se vlastně toho násilí nebo více odehraje doma. To znamená, že za to jsou zodpovědní jejich nejbližší rodiní nebo blízcí eh, příslušníci. A tohle mě vždycky vlastně šokuje a potom následně fascinuje, jakým problémem, potom prochází ratifikace takových v mých očích nekontroverzních opatření, jako třeba istambulská dohoda o tom, že budeme chránit ženy, že budeme jasně definovat nějaké si kriminální činy, včetně znásilnění proti ním, že tam bude jasná souvislost a jasná odpovědnost toho pachatele a pomůžeme tím ženám se s tím traumatem, které na to navázáno, vlastně vypořádat. To znamená, že tam bude fungovat systém, který tím ženám pomůže. Že se celou jako, touhle událostí a, nějak jako, s ní dostává, o tam podpůrné skupiny. Úzce to souvisí s duševním zdravím. Jo? To znamená, tady traumatická jako, událost potom ty ženy převážně dokáže ovlivnit na zbytek života nebo na, na, na jeho velkou část, což potom má nedozírné následky sociální, ekonomické. A tohle všechno bychom měli na zřeteli. To znamená, ženy a jejich ochrana a dalších slabších skupin jednoznačně priorita, nejenom pirátská. Většina už to byla řečena, já ještě jenom rychle navážu, ne nadarmo je znásilnění bráno v válce jako válečný zločin, je to skutečně traumatizující záležitost. A protože už tady vlastně všechno padlo a bylo řečeno, tak já jenom k těm statistikám zmíním takovou drobnou, je to skoro už až mem, ale je na to také výzkum, když se výzkumníci ptali žen, co by dělali, kdyby náhle všichni muži zmizeli ze světa, tak 99,9% 99 žen odpoví, že by šli večer sami domů a užili uh, by si to. Děkujeme. Uh, další na základě zpětní vazby vlastně od uh, členů jsme dostali vlastně, že se málo ptáme kandidátů na otázky týkající se vědy a výzkumu. Uh, odpovídat nebo stanovisko tvořit bude Mikuláš Frenčík a další otázka se teda týká toho uh, Česká republika má na svém území umístěno sídlo jenom jedné jediné evropské agentury, a sice Evropské vesmírné agentury, nebo anglicky European Space, Space Agency, to znamená zkrátka je ESA. Je umístění ESA v Praze přínosem pro českou vědu a výzkum a šlo by v tomto ohledu něco zlepšit? Je taková otázka, kde asi nejde moc vyvolat jako spor politický že prostě byl velký úspěch, že se to podařilo do Prahy dostat, tuhle agenturu. Dokonce to i vyřešilo velký průšvih s jednou městskou budovou, která byla dlouhodobě prázdná a akorát se tam prostavilo spousta betonu. Takže to, že to je teď na takovýhle dobrý vědecký projekt, jsem za to velmi rád. Myslím, si, že je těžko to kritizovat. Asi co, kde má Česká republika velký mezery, je, to, jakým způsobem se chováme k zahraničním pracovníkům z hlediska byrokratických překážek, které jim klademe. To znamená, tady jako já vidím jako zásadní problém to, že třeba když k nám chce nějaký kvalifikovaný zahraniční pracovník a často to dopadá na vědce, tak ten proces trvá klidně rok, než ho Česká republika vyřeší. Takže obrovský téma České republiky je zjednodušit ten proces pro příjezd kvalifikovaných, asi nejen vědeckých pracovníků do České republiky. Potom, co se týče toho širšího tématu vědy a výzkumu, tak v Evropské unii zaostáváme za Amerikou. Tuším, že v poměru k HDP mají zhruba o polovinu větší podporu vědy a výzkumu než Evropská unie, Spojené státy. Takže tady bychom měli rozhodně přidat, že, že potřebujeme. V tom konkurenčním boji, vlastně to je jeden z největších přínosů Evropské unie, je to, že, že Česká republika je součást toho celého prostoru, který konkuruje tý Číně a Americe jako celek. A tady nám trochu prostě ujíždí vlak, že dáváme něco přes 2 na vědu a výzkum, zatímco Američani půl nebo něco takového. A, a je to znát, prostě ty špičkové vědecké instituce jsou v Americe, je to vidět teďka u umělé inteligence, jak. Jak zatímco v Evropě se řeší jenom, jak zabránit katastrofě, tak tak v Americe se řeší, jako, že, že oni vlastně jsou hybatelem tohohle na světě a Číněni do toho taky šlapou extrémně. Takže, takže my jsme dobrý na regulaci a oni jsou dobrý na tu inovaci. A myslím, že bychom to potřebovali dostat do nějakého balance, do nějaké rovnováhy, aby my jsme byli i dobrý na ty inovace, protože... Protože nejsme schopni regulovat to, co tady nevyjedneme. OK, děkuji. Tak první bude regulovat Mikuláš Peksa. Děkuji. V obecné rovině asi lze souhlasit. Myslím si, že bych měl konkrétní poznámky. Předpokládám, že jste myslel agenturu EUSPAT, ta, která je momentálně umístěna v Lešovicích. Což je vlastně na rozdíl od ESA, která vlastně vyvíjí ty, ty, ty samotnou, tu samotnou technologii, tohle je vlastně ta agentura, která de facto tu technologii objednává. Jo. Ona vlastně zajišťuje pro Evropskou unii ty, ty služby s tím související, což je velmi výhodné vzhledem k tomu, že vlastně velká část těch, velká část těch nebo jako ty české firmy, které v té v oblasti podnikají, mají vlastně příležitost nabídnout svoje služby hned za rohem. Co je problém té agentury momentálně je to, že ona má jako poměrně hodně najmuto pracovníků z jiných zemí, typicky francouzů nebo italů. A je tam jako velký lobistický tlak vlastně vytvořit další pracoviště někde na západ a tím de facto nás o tu agenturu nepřímo vlastně připravit, tady by bylo hlavní sídlo. Takže to, to, si myslím, že de facto bychom tomu měli bránit, že bychom to tady měli prostě udržet. Co se týče dalších věcí, ještě bych se zmínil o špatném nastavení Horizon Europe. To je program, který vlastně jakoby rozděluje vědecké projekty napříč Evropou. Bohužel dost často se stává, že ty konsorcia, které se jich účastní, jsou typicky pouze ze západních států, protože ty výzkumné skupiny z těch východních států, to znamená těch, kteří řekněme, přistoupili v roce 2004, pořád ještě nejsou dobře na ne takže já si myslím, že tohle jsou věci, které na, tý, na úrovni té praktické operativy v oblasti vědy a výzkumu musíme adresovat, protože jinak budeme mít problém. Díky. No, já souhlasím, že, že musíme pracovat na tom, aby jsme byli víc zapojení do těch evropských vědeckých struktur. Současně to souvisí s těma tématama předchozí debaty se znalostí jazyků v naší zemi s, s kvalitou výzkumu. Že tady je občas takový přístup smradek a teploučko. takže si myslím, že tady máme co dohánět, ale současně má co dohánět i ta Evropská unie, že prostě abych ubral zemědělských dotací a přidal peníze na inovace. Super, a další, pane, já to vynuluju. A další budeš odpovídat markety. Já počka, až to Děkuji. <laughs> uh, tak uh, já si myslím, že uh, jakákoliv. Podpora, které se může dostat českému výzkumu a evropskému výzkumu jako takovému, je žádoucí, takže to, že tady máme tu agenturu, je určitě dobře. Zároveň si ale myslím, že ten problém je výrazně v tom systému odměňování českých vědeckých pracovníků, ale i samozřejmě v jiných zemích, protože ta úroveň naprosto neodpovídá a potom dochází k tomu takzvanému odlivu mozku. Tady je vlastně Jediná instituce de facto, UOCH, Pusta organické chemie a biochemie, který má nějaké patenty, díky nímž je, tak říkají slidově řečeno, poměrně bohatý a může si dovolit platit svým vědeckým pracovníkům poměrně rozumné životní minimum. Ti ostatní na typicky univerzitách a akademických půdách jsou na tom mnohem hůř a pak odcházejí pravděpodobně do Německa, občas do Švýcarska nebo i do jiných zemí, kde exceluje ten jejich výzkum. A to je podle mě obří ztráta pro nás. A ještě jednu myšlenku mám, a to je tady už nějak částečně zmíněná Čína, ale možná ne v tom uh, slova smyslu, ve kterém bych to se chtěla slyšet já, a to je, že se musíme chránit před vněšováním cizím uh, do naší kritické infrastruktury, kterou je i znalostní databáze, kterou máme, naše know-how a podobně. A bohužel tohle zrovna dělá nejvíc Čína a čínská komunistická Strana, že se nasazuje spoustu lidí, kteří pak doslova kradou ty naše znalosti nebo výzkum a přináší je zpátky do Číny, nebo ho tady dokonce i sabotují. A to je podle mě problém, co se musí řešit. Děkuji. Já bych asi zareagoval uh, ohledně těch podmínek našich vědeckých pracovníků, kde já vidím jako největší problém to, že je tamto financování strašně nepředvídatelný. To znamená, uh, oni mají že on, uh, nízký základ a za určitých okolností se dokážou docela slušně vydělat na projektech, akorát projekty jsou často jako zcela neočekávaně přidělovaný, často kratší, než by bylo potřeba a tam je ten hlavní problém. Z druhé strany ve skutečnosti v České republice není jako problém zásadnější s tím odlivem mozku na té lehce nadprůměrné úrovni. Díky. Uh, tak uh, další reakce. Albert? Já si trošku myslím, že možná my v Česku máme problém ani ne tak s odlivem mozku, ale s tím, že ty mozky zůstávají až příliš mnoho u nás. To znamená, že akademici, vědci, PhD studenti nemají ty motivace, ty nějaké jako stimuly vlastně odjet do zahraničí. Jejich školitelé to od nich ani nevyžadují. Raději, budou, když zůstanou na pracovišti, napíšou články. Jejich kvalita může být pofiderní, nicméně jsou to články, dostanou PhD a školitel dostane zaplaceno. A to si myslím, že je třeba změnit. To znamená, stop tady tomuhle inbreedingu na akademiích, a nechme ty mozky, ať odjedou do světa, ať tam se sbírají zkušenosti, ať tam dělají opravdovou vědu a potom přijdou zpátky, to znamená, my musíme nalákat a dobře zaplatit, potom předou zpátky a ta věda to nastaví ty vědecké týmy tady u nás, tak, jak se to naučili v zahraničí. A to je třeba, si myslím, dělat. A s tím souvisí samozřejmě zvýšit procento, jo, to procento toho našeho hromádce, hrubého domácího produktu nebo státního rozpočtu, které do té vědy dáváme. A tady by taky ještě zmínil, uh, to možná částečně souvisí s Evropskou než částečně ne, a to vlastně, jak my odměňujeme, respektive jak se díváme na úspěšnost vědy. Dneska je to hodně o tom, já s tím mám osobní zkušenost, kolik opravdu publikujeme článků. A to je jedno, jestli z nich z těch článků bude někdy někdo čerpat. Hlavně, že ten článek je napsaný nejlepší salamou metodou, to znamená jedno téma rozdělím na mnoho článků, ať je toho co nejvíce publikací. Je třeba tu vědu vnímat tak, jaký reálný přínos přinese, to znamená její, aplikovat, její aplikovatelnost. A změní ty Parametry jejího hodnocení. Díky a, a co Děkuji moc Albertovi za mi to v zásadě z úst. To znamená, u nás není problém na té na úrovně těch jako nadprůměrných věců, v tom odlivu mozku. Ten odliv je u těch jako úplně nejlepších. Ty utíkají do Ameriky nebo do Velké Británie dost často bohužel se moc nevracejí, ale, ale, ten hlavní problém je skutečně ta zaprděnost, spíš než, spíš než to, že by byl masový odliv, naopak máme velký příliv Slováku. Tak, pardon, jako a teď už opravdu poslední reakci má Marcel. Jo, tak a, jako je, je důležité si uvědomit, že věda a výzkum je skutečně jako klíčový vůbec pro to, abychom zůstali konkurenceschopní. Jo? Bez toho vlastně jako ty inovace jako tady nebudou. Byť teda musím říct, že nevím, jak to Mikuláš myslel, ale jako, že bychom nedokázali jako regulovat to, co tady nevymyslíme nebo nevyvineme, tak úplně neplatí. Jo? My samozřejmě jako musíme vytvářet pravidla i pro jako firmy, které jsou um, ze zahraničí, které vyvinou něco ze zahraničí a cílej vlastně na ten evropský trh a normálně jako to děláme a, a tohle to jako funguje. Um, Otázka byla velmi jako úzce vlastně zamířená na EU SPA, ale tam jako asi se jako všichni shodneme na tom, že to je jako extrémně dobře, že tahle ta agentura v České republice je. Tím největším investičním programem v Evropské unii v oblasti výzkumu a inovací tak je ten Horizon Europe, který už zmiňoval Mikuláš Peksa, který teda má nějaký jako problémy a je potřeba na něm pracovat. Mělo by být prioritou posilování evropského výzkumného prostoru, což je vlastně takový jako jednotný trh pro výzkum inovace, ale i vlastně kvalifikovanou nebo na vědecké pracovníky. A co se týká, když už jsem u pracovníků, tak my jsme v Evropském parlamentu, si pamatuju, řešili vlastně to zjednodušení podmínek pro získání kvalifikované pracovní síly ze zemí mimo Evropskou unii a konzervativci to jako úplně jako nesmyslně šíleně jako blokovali. Byl to strašný bizar, co se v tom Evropském parlamentu dělo. Díky. Já využiju si prostě na to, abych to dovysvětlil s tou regulací a inovací. Primárně šlo o to, že tom tématu té umělé inteligence, když potom ty služby jsou nabízeny po síti, tak je jako extrémně obtížný vlastně regulovat to fungování těch firm, které fungují z Ameriky na našem trhu, pokud na to nechtějí prachy. Jo? Samozřejmě ve chvíli, kdy, kdy máme jako daňové řešení, tak jo, ale, ale je to mimořádně obtížné a ještě je extrémně obtížný regulovat věc, kterou moc dobře neznáme. A ve chvíli, kdy tady ta excellence v umělé inteligenci není v Evropě, tak je to problém, protože ty země si s tím nevědí rady. Tak, díky a přesuneme se na další téma a sice tentokrát ho bude hájit Marcel a to téma se týká přijetí eura. Hned dopředu prodostřu, ať, ať se vlastně tomu vyvarujem. Vím, že všichni tady podporujete vlastně přijetí eura Českou republikou, takže určitě nebudu se vás vlastně ptát, jestli jste pro přijetí eura nebo ne, to je jako všem naprosto jasný. A ta otázka nicméně zní. Česko se zavázalo k přijetí eura v referendu při přistoupení. Od té doby ale nějak výrazně přijetí společné měny nepokročilo a ve veřejném prostoru se napevno zakořenily některé pověry, které nemají oporu v datech. Jaké jsou hlavní přínosy eura? Jak by si jeho zavedení v České republice propagoval a jaké jsou podle tebe nevýhody přijetí? Jo, tak těch výhod je jako habakůk, jo. Mně by docela vlastně, jako si myslím, to byl jako zajímavý jako sociální experiment, když teďka v Chorvatsku je euro, tak jestli to jako změní nějak jako vnímání Čechů vůči euru, protože jako když to museli měnit za ty jejich co, co to bylo Kuny, um, tak jako by to museli měnit tak jako tak, kdyby tady euro bylo nebo nebylo, uh, ale teďka, když vlastně to mění na eura a je jasný, že kdyby v České republice bylo euro, tak to jako nemusí na, tý, na tu letní dovolenou měnit, tak je možné, že se to trošku jako pohne. Jo. Jinak ty narrativy, které tady jako vznikly v České republice, tak jsou jako ve směs vlastně neplatný. Uh, já jsem nedávno poslouchal rozhovor uh, Radka Špicara, uh, viceprezidenta svazu průmyslu, který hodně prosazuje euro, logicky prostě z, jako z pohledu těch podnikatelů a průmyslu, tak prostě jako pro nás jako exportní zemí je to výhodný a a jako vlastně on tam zmiňoval jako takový celkem jako zajímavý pohled, kdy vlastně jako Slováci, kteří přišli na euro, mají s tím tu zkušenost, tak teďka zpětně se dívají, tak už by nikdy neměnili, nechtěli by tu slovenskou korunu zpátky. Česká republika, která tu zkušenost nemá, tak my jako velmi moc dobře víme, že to jako nechcem, protože to je špatný, jo? to jako je vlastně jako celkem jako bizarní, bizarní situace. Jako další výhodou je samozřejmě to, že by to snížilo náklady na obsluhu státního dluhu těch jako ekonomických jako faktorů, který jako ukazují, že by to bylo výhodné, je dost. A když se podíváme na třeba tu jako současnou krizi, tak jako i vidíme, že třeba ty země eurozóny jako zvládaly mnohem jako líp, inflace je tam nižší. Prostě já když se mám teď zaměřit na tom, jaké by byly nevýhody, tak jako pro mě to je vlastně těžký nějak jako zásadně vymýšlet, který by to byly, protože samozřejmě je nějaká určitá argumentační linie, jako že by Česká národní banka jako nemohla provádět prostě tu fiskální politiku a tak, ale jako ono to ve výsledku, když, jo, když se podíváme na tu třeba tu poslední krizi a když se podíváme vůbec jako obecně, jak to v té eurozóně funguje, tak je otázka, do jaký míry je to vlastně velká výhoda, že má Česká národní banka vlastně možnost s tím takovýmhle způsobem šachovat. Já bych nechtěl být extrémně jako skeptický, ale nejpozději Česká republika přijde na euro, až tam jako budou všichni a my si jako uvědomíme, že to vlastně jako je úplně normální, jako uděláme to. Naším cílem by asi mělo být se snažit, aby to bylo dřív. Konec konců máme to i v programu našem koaličním, že ho, kompromisním Piráti a starostové přechod na RM2. V současné době Česká republika neplní kritéria, takže vůbec jako ke vůru nemůže přistoupit. A to je vlastně tam, kde bychom měli začít. Díky. Tak, poprosím první marketku o reakci. Jo, děkuju. Marcel tady většinu nebo snad všechny ty přínosy i případné nevýhody do nějaké míry popsal. Já se jenom zastavím právě úplnění nebo neplnění těch maastrichtských kritérií prvně. Když jsme vstupovali do EU, tak jsme museli taky plnit takzvaná koraňská kritéria. Jsou to různé reformy právního státu proti korupci směrem k sociálním lidským právům a podobně. To je něco, co chceme. Že jo? kritéria jsou dost podobná. Je to stabilizace ekonomiky, je to O prostě zlepšování naší ekonomické situace, zvyšování HDP a podobně. Takže otázka je, proč to jako nechtít plnit? No a když už to budeme plnit, a je to mimochodem trošku ostuda, že to neplníme, jo, a když už to teda budeme plnit, tak právě nastupují ty už zmíněné výhody, ať už té stability nebo ekonomické pro průmysl. Teď to vidíme teda na eurozóně z hlediska inflace, že zjevně to funguje. Jednou z těch nevýhod, která mimo tu Českou národní banku je zmiňovaná, že je ta Povinná solidarita. Jo, připomeňme si ten příklad Řecka, kdy s tím hodně lidí strašilo, že budeme muset platit řecké dluhy. Jenomže to je vždycky něco za něco. To je to samé ta Evropská unie. A pokud se provažujeme za proevropští, tedy že za tu uh, sdílenou zodpovědnost, tak máme ty benefity, tak i ta eurozona bude samozřejmě přinášet určitou sdílenou zodpovědnost, ale jsou tam zase ty benefity, už teda vyjmenované Marcelem. Takže za mě přijetí eura velice dává smysl a měli bychom to propagovat tím, že to budeme vysvětlovat, protože 70% proti v České republice je opravdu ostuda a teda přínos Václava klausese seniora. Nepřínos, pardon. Dědictví. Takhle, když jsme u těch Maastrichtských kritérií, tak ono asi jako za současné situace, jako je plnit, je asi poměrně náročný, jo. ale jako to naráží vlastně na jednu zajímavou věc a to je ta, že ve chvíli, kdy vlastně ta země stoupí do eurozóny, tak potom se na to plnění těch Maastrichtských kritérií vlastně jako de facto jako může kašlat. Um, a, a, to je jeden ze zásadních problémů, teda jen tak mimochodem, které je potřeba řešit v eurozóně. Uh, tak, uh, další Albert. Tak já se nebudu, nebudu opakovat uh, Marcela stran těch výhod a možná spíše vypíchnu teda některé. Uh, Euro společně vlastně s dolarem je, jsou dvě nejobchodovanější měny na světě, Co, z čehož logicky planeta ta výhoda. Kterou je, že jsou odolnější, rezistentnější vůči inflaci, protože tím, že těch peněz v oběhu hodně, tak i když se do oběhu nové bankovky, nové peníze přidají, tak logicky relativně to množství v oběhu je stále relativně stabilní, to znamená, ta inflace je nižší. A názorně to bylo teď ukázáno, že my jsme tu inflaci měli snad nejvyšší v Evropě a kolem nás, zejména země eurozóny, měli signifikantně výrazně nižší. A pozastavím se na případem Slovenska. teď tam mám, budou probíhat volby, je tam určitě není tam nedostatek euroskeptických stran, které by nadávali na Brusel, kde se jen dá, ale že bych tam ve veřejném prostoru zaznělo, že někdo jako nadává na euro a slibuje, že od eura půjdeme pryč, tak to nezaznívá ani od těch nejeuroskeptičtějších, nejnacionalističtějších politiků, což znamená, asi něco na tom euro bude. Asi bude opravdu výhodné a zejména pro Česko, která je exportní ekonomika, usnadní to našim výrobcům, našim vývozcům práci a občanům samozřejmě taky. To znamená, když budou cestovat, mohou to mít všechno v jedné mění a nepoznají ten rozdíl a nemusí si, si pořád něco přepočítávat. To znamená, jsou tam výhody v osobní i v ekonomické rovině, tady je zcela jednoznačně na straně euro. Jo, já bych jenom řekl, co jsem nestihl jako v, první, v, tom prvním vstupu, a to je to, že jako co vlastně dělat, aby jsme to euro jako přijali. Jo? Což je jako velmi oš, ošemetná politická otázka, protože prostě v té společnosti samozřejmě jako politik můžete mít názor, jaký chcete, ale jako když půjdete jako vyloženě proti proudu, tak vás nečeká příliš jako, světla, světlé politické zítřky. Jo? A tady si myslím, že jako je hodně důležitý zapojený vlastně občanský společnosti, vysvětlování ze strany průmyslu, a ty politici by to nějak jako měli podporovat těma argumentama, ale vlastně není tam možný jako vyloženě úplně na sílu. Jako jo. Tak, teďka Mikuláše Ferenčíka, poprosím. No, já jsem byl dlouho poměrně obezřetný vůči euru. Co mě přesvědčilo, byla vlastně ta covidová krize, kdy když přijde ta krize, tak ta koruna prostě začne extrémně kolísat, což se ukazuje jako dost velká komplikace pro firmy i pro lidi. Takže, takže, ten hlavní argument je, je za mě ta stabilita a současně vlastně být součást toho vnitřku Unie. Navíc jako my jsme sladěný s tou jako klíčovou částí té eurozóny, to znamená s Německem, takže ten náš cyklus ekonomicky vlastně kopíruje ten jako dominantní cyklus toho eura. Současně, jako já bych úplně nemával rukou nad těma výhradama, to znamená, ta Itálie je skutečně extrémně zadlužená a při těchto úrokových sazbách může mít prostě problémy to splácet. A já se nedivím lidem, že že nechtějí dluž, ručit za italské dluhy. Takže to je samozřejmě validní argument, se kterým já se potřeba vypořádat, ale z mýho pohledu teda ty výhody převažují. Současně třeba my můžeme vstoupit do ROM2 i bez splnění mastivských kritérií, takže, takže tady to není úplně přesný. A co můžeme udělat, co je důležitý? je, že můžeme umožnit výplatu mest v eurech. Tahle vláda zavádí možnost účetnictví v eurech, což je podle mě dobrý, a my bychom šli dál a umožnili výplatu. A tím by se jako ta ekonomika euroizovala na základě svobodné volby, což je podle mě správná pirátská cesta. Super, děkuji, Marceli? Jo, já si myslím, že to je jako super, jo, vlastně, že tím, tím, že se jako umožní co nejvíc vlastně to euro používat, tak ono se tak nějak jako postupně prostě do té společnosti jako proroste, jo. Um, jo fajn třeba jako třeba vyplaty mzdy v bitcoinech, ale asi mimo téma, do tu chvíli. <laughs> Jinak jakoby vlastně ne, ještě jedna věc, která tady nepadla, by nemít to euro, je to, to tak trošku takový jako o nás bez nás, jo? protože my fakt jsme jako navázaný vlastně hodně na tu německou ekonomiku, ale vlastně se nemůžeme na těch rozhodnutích v té jeho rozhodně podílet. Tak a Mikuláš, tak se Ono tady v podstatě výhody byly schrnuty. Asi bych doplnil tu statistiku nejenom Slováci, ale v podstatě 70% občanů eurozóny si myslí, že euro je dobrý nápad. Takže eurozóna se rozpadá prostě, protože samotní voliči to tak chtějí. Asi bych řekl, v České republice to tak bohužel není. A ta myšlenka vlastně ekonomiku euroizovat na dobrovolné bázi mi připadá dobrá. Já jsem možná to ode mě zní překvapivě rád za to, že vlastně tahle ta vláda chce umožnit výplaty v eurech, že tahle ta vláda chce umožnit účtování v eurech. A já bych si velmi přál, aby ten projekt digitálního eura, který momentálně Evropská unie vlastně přináší na stůl, zavádí, tak aby byl otevřený i českým občanům. Vlastně ta myšlenka je jednoduchá, vedle, řekněme, mincí bankovek, bude to mít ještě nějakou třetí formu hotovosti, která vlastně bude digitální a bude vlastně sloužit typicky k online platbám. Já si myslím, že jako Piráti tenhle projekt bychom měli sledovat, já ho vlastně dlouhodobě sleduju, Myslím si, že bychom to měli maximálně chápat jako hotovost, respektive jako kryptoměnu a maximálně se snažit do tohle toho projektu vnést vlastně principy fungování kryptoměn a neriskovat, že se vlastně ten nástroj stane tím, před čím varují skeptici, to znamená nástrojem stadování. Takže já bych za sebe ještě doporučil, pojďme přistoupit do té eurozóny, abychom takhle zásadní rozhodnutí, jaká se tam momentálně odehrávají ohledně toho digitálního eura, vůbec měli možnost ovlivnit a vůbec měli možnost směřovat tím správným pirátským směrem. To je to, co dělám a to, co si myslím, že bychom měli dělat. Děkuji. Jo, já bych možná chtěl jenom trošičku jako managovat expectations, když už teda byly ty, uh, ability, bylo to digitální euro jako zmíněný, my Pirhati to jako vnímáme tak, jak říkal Mikuláš a já mám hodně velký obavy, že prostě jako konzervativci vlastně to nebudou vnímat jako um, hotovost a že to budou vnímat vlastně jako takový jiný systém bankovních transakcí a budou na to chtít aplikovat všechny možný prostě jako sledovací věci z důvodu zabránění praní špinavých peněz a já si myslím, že bychom měli spíš jako, aby to měla být ta hotovost, no, digitální. Tak, děkuji moc za odpovědi a dnešní večer se vlastně nám chybí ke konci. Já bych ještě prvé chtěl hodně poděkovat Davidu Raušerovi a Martinu Hoňadovi, díky kterým vlastně tady dneska můžeme, můžeme vlastně tuhle diskuzi natočit a získat. Takže velký potlesk. A v podstatě na závěr na každého nechávám jednu minutu prostor. Poslední zkaz členům vlastně před zasedáním, proč byste měli být ten lídr do těch evropských voleb a proč byste měli vlastně vést pirátskou kandidátku. Když tak poprosím od Alberta. Tak milé pirátky, milí piráti, já vůbec děkuji za tu možnost tady spolu se svými kolegy být a debatovat o evropských tématech. Myslím si, že o budoucnosti Evropské unie, respektive její současnosti, se rozhoduje právě jako nyní, kdy stojíme před velkými změnami, což je takový důvod, kdy jindy řeší problémy, když ne teď a kdo jiný by je měl řešit, když ne my. A s tímhle heslem já do těch voleb jdu a doufám, že do toho půjdeme jako, jako celá pirátská strana. A to proto, že si myslím, že Pirátská strana je strana proevropská zároveň velice aktivní a dokáže se na ty věci dívat, částečně ideologicky, částečně pragmaticky a řešit ty velké výzvy, kterým čelíme. A a zároveň si myslím, že je třeba Evropskou unii občanům prodat a dobře s nima komunikovat. A i ty abstraktní a složité věci komunikovat je relativně jednoduše. A proto si myslím, že ty volby bychom hlavně měli v nich odvést dobrou práci. Děkuji. Pirátky a piráti, já kandiduju proto, protože nás čekají extrémně důležité volby, jak pro Evropu, tak pro Pirátskou stranu, pro Evropu, protože se rýsuje velký souboj mezi těma svobodomyslnýma silama, ke kterým řadím Piráty a mezi oligarchama a populistama, kteří se snaží tu Unii rozbít nebo jenom zneužívat pro svoje cíle. A, a my potřebujeme uspět a současně pro nás je důležité dostat se zpátky na vítěznou vlnu, aby jsme i uspěli dobře v krajských volbách a věřím, že, že jako lídr bych byl silný kandidát, že by byl mediální zájem o to aby co říkám a věřím že v tom souboji s farským a Nerudovou bych byl dobrý lídr a proto nabízím své služby díky za podporu Ahoj Pirátky, ahoj Piráti. Já bych chtěl v první řadě poděkovat za to, že jste vydrželi sledovat tenhle ten záznam až do konce a moc si vážím toho, že se zajímáte o evropskou politiku. Ať už ty primárky dopadnou jakkoliv, já věřím tomu, že pirátská kandidátka bude ta, která bude reprezentovat ty pirátské hodnoty. To znamená myšlenky spolupráce, sdílení a svobodného přenosu informací. Tohle je něco, co v té současné Evropě začíná mizet. Objevují se nám tady hranice mezi lidmi, objevuje se nám tady nepochopení a vlastně snaha vrátit tu společnost k tomu starému fragmentování, na jaké jsme vlastně byli zvyklí z minulého století a z těch, z těch starších dob. Já si myslím, že my jako Piráti bychom měli vystupovat jako liberální strana, jako strana, která. Je orientovaná na Evropu, je orientovaná na spolupráci s našimi zahraničními partnery a se všemi vlastně obdobně smýšlejícími lidmi a nevytváří zbytečné problémy tam, kde nejsou třeba. Tak ahoj, piráctvo. Jsem rád, že jste debatu zvládli až do konce. A já bych vás chtěl požádat o podporu kandidů na lídra kandidátky. V Evropském parlamentu si myslím, že jsem do toho dosáhl hodně, ať už se to týká v oblasti ochrany občanských svobod, ochrany soukromí. Transparentnost Evropského parlamentu je něco, za co jsem bojoval jako místopředseda Evropského parlamentu a mám tam skutečné výsledky v tom Evropském parlamentu je potřeba um, nazbírat nějaké zkušenosti a kontakty, což se mi doufám podařilo. Konec konců nezávislí analýzy mě řadí dlouhodobě mezi 10 nejvlivnějších europoslanců. A já bych v tom chtěl pokračovat. Chtěl bych táhnout se všema za jeden pro vás. Je to pro mě absolutní priorita a věřím, že dokážu výst um, tým europoslanců, českých pirátů a všech evropských pirátů i v tom dalším funkčním období, tak jak to dělám teďka. Děkuji. Ahoj pirátky, ahoj piráti a piráctvo. Já si myslím, že Evropa skutečně potřebuje piráty, jak jsme měli v kampani v roce 2019 a bohužel prý nebudeme recyklovat, nevím proč, je to trošku škoda. A že to je proto, že Svobodomyslných a nějakým způsobem liberálních stran, tam ve skutečnosti je docela hodně. A nejsme v tom nějak unikátní, ale my jsme unikátní v tom, že jsme skutečně stranou, která se soustředí na změnu systému. Ne nějakých dílčích tématek, resortů, náležitostí, ale jak změnit ten systém, aby fungoval líp a byl odolný vůči těm, co se ho snaží změnit nebo uh, nějak pokazit. Takže proto si myslím, že bude hrozně důležité, abychom společně všichni táhli za jeden pro vás. A proto na vás teď nebudu nějakým způsobem apelovat, ale koho máte volit, jestli mě nebo někoho jiného. Stejně vím, že už jste rozmyšlený. Tak si to prostě jenom pojďme společně všichni užít. Díky. Díku a ještě jednou bych teda chtěl poděkovat i všem kandidátům za dnešní účast a za jejich odpovědi a všem vlastně členům a členkám na celostátním fóru o přáčastnou ruku při jejich volbě.